Tak, dneska si ukážem, co to znamená, když na stanici letí útok. To vidíme tadyhle v té pravé straně. Tam vždycky název stanice, doba a typ nepřátel. Vidíme, že by to měly být 1, 2, 3, 4 impové, 4 démoni. Tady vidíme na mapě, kterou si můžeme otáčet. A tady je naše stanice. Stanici máme na běžný útok vybavenou docela dobře. Jsou to tyhle moduly, na který se teda dá někdy obtížně kliknout. Serpent HF100. Někdy tady svítí takový upozornění, že tam není nainstalovaná zbraň. Pokud tam není, tak se stanice bránit nebude. Tady jich máme 1, 2, 5, což mělo stačit na mnohem větší útok. To, že je na stanici beznaděj, je vždycky při útoku nebo při výskytu jednotek v blízkosti, nebo když je tam parazit, kterýho tentokrát nemáme. Každopádně vidíme, že v tom seznamu těch útočníků některé jednotky chybějí. Máte 2 impy, 4 démony a 3 golemy. Ti golemové to jsou ze začátku docela silnější jednotky, ale pro nás nemají prakticky žádný nebezpečí. Jediné, co nám to zdržuje, je, že vlastně továrna přestane vyrábět při beznaději a rafinérie teďka nejede, ale tady přestala vyrábět taky. Když to samozřejmě, když už mám tu beznaděj a pustím nějaký proces, když mám místo, tak vidíte, že on jede, protože se vlastně zastavil jenom ten proces, který byl aktivní v tu chvíli, co ta beznaděj vznikla. Jsou samozřejmě některé karty, kterým bych tu beznaděj mohl zrušit. Jo, třeba lokální hrdina. Vidíte, že odstraní beznaděj a ochrání před beznadějí na 7 dní a zvyšuje získanou staniční zkušenost o 5%. To já zase nechci, protože ta karta uplyne asi za 36 minut, což bude těsně po tom útoku. Samozřejmě můžeme se proti takovým útokům bránit i preventivně. Máme lodě, tady je například loď, jmenuje se Bucephalus, kterou teda opravíme teďka, protože to nedávno trošku schytala. Máme ji vybavenou 2 CMTRE zbraněmi platformami, které nesou nejpokročilejší zbraně ve hře, a 2 základními platformy, které nesou ty jednoduché. Rozdíl v těch zbraních je ten, že ty zbraně na této platformě, což jsou gatlingy, ty vlastně... teď jsem to omylem odstranil. Ty gatlingy vlastně fungují na krátký dostřel. Fungují jako obrana vůči třeba raketám, což ty větší zbraně, třeba tady ty coilguny, ty neumožňují obranu, jenom útok. Tady ty ARFG, ty umožňují obranu i útok. Tady si můžeme podívat na ten ARFG. Vidíte, že CM režim je tam ano a je to kinetická zbraň s dosahem 24 km, což bylo vidět tadyhle v té části. Ten coilgun, CM režim ne, dosah 35. My s tím zase nemusíme ven ze stanice, ale můžeme si ukázat, jak se dá s takovou lodí pomoct. Každopádně ta stanice by se ubránila i sama. Stanice má dostřel asi 60 km, čili za chvíli, když si všechny ty jednotky označíme, tak vidíme, co na nás letí. Vydekujeme tady s Bucephalem, přepneme se od taktického režimu, což nám ukazuje, co se k nám všechno blíží s výjimkou těch evilů. Čili vidíme, že k nám letí několik z lodí od blízké stanice, kterou vlastní government, čili vláda, se kterou máme dobré vztahy. Ty lodě sem neletějí nás bránit, ty lodě sem letějí hledat něco, co by si koupili na naší stanici, jakož má něco v obchodě. Takže co můžeme udělat? V zásadě můžeme zkusit tlačítkem N označit nějaký blízký nepřátele. Vidíme, že všechny ty zbraně jsou červený, protože na ně nedosáhnou. A víme, že nejdelší dostřel mají coilguny, takže prostředním tlačítkem kliknu na tu zbraň a vidíte, že ta loď
začíná otáčet, aby měla, řekněme, dobrý směr na ty nepřátelé. A tady víte, že už ta stanice pálí. Bohužel, co je nevýhoda, tak ta stanice pálí všema těma svýma zbraněma na stejnou jednotku. A na takhle velkou vzdálenost ta přesnost není moc dobrá. Tady vidíte, že se vždycky ukážou ty ikonky, to znamená, že tam něco letí. Tady v tom případě je to těch 5 laserů. No a teď zase musíme buď jenom čekat, anebo bychom museli s tou naší bojovou lodí přiletět blíž k těm nepřátelům. Kdybychom teďka tu naši bojovou loď zadokovali, tak je možný, že by některé ty NPC lodě při tom útoku byly zničeny. I když tady v tom počtu nepřátel dost pochybuju. Vidíte, že oni tady Ambition a Samurai už odletají pryč. Jedna tady přiletí až po útoku a ten Pathfinder a Sun, no Zone, ty budou trošičku jakoby na ráně. Ale zase nemyslím si, že by tady některá z nich zůstala. Ale kdyby tady zůstala a kdyby ten útok byl silnější, tak by ho mohli ty Evilové zničit a potom bychom tady měli 2 vraky, který bychom mohli vytěžit a získat z nich nějaký komponenty. Zatím teda v téhle vzdálenosti je úspěšnost stanice nic moc. Vidíte, že zatím skoro všechno přežilo. A v nějakým bitevním záznamu tady ani nic zatím nevidíme. Což si nejsem jistý, jestli tam jsou vidět střely té stanice. My se tam jsou hlavně střely té lodě jenom. Tím tabelátorem, kterým jsem se přepnul do toho bojového režimu, si můžu měnit vzdálenost. Dobrý je to mít udělaný tak, aby člověk viděl, na co střílí, aby se mohl pohybovat, protože někdy je potřeba se hýbat, ale tady u té stanice opravdu to je jenom protože vlastně ta loď bez toho tabelátoru nestřílí na nic. Vidíte, že tady dole je furt napsaný 65 km, 64, 67, tady už je 47. To je pravděpodobně, bych tipl, prostě jenom chyba toho vykreslování. Je to beta, takže nějaký ještě drobný neduhy tady jsou. Zkusme to označit znovu a oni ty vzdálenosti překreslej. Vidíte, že už jsou všude ty 40kový. Člověk musí být s řadou věcí trpělivý, řadu věcí se musí domyslet, řadu věcí si musí zjistit sám. Tak, vidíme, že máme jeden nečenej slot, tak si tady někde spustíme nějaký těžební důl, třeba tady toho draka. Ten je někde daleko, ten je víceméně asi 21 světelných let daleko u hvězdy Belfegor, protože je tam víc regolitu než ledu. Zatímco tady v této vzdálenosti je spíš víc ledu než regolitu. Vidíte, že tady jeden z těch impů, ten už dostal zásah asi od stanice, nebo určitě od stanice. Takže není to tak, že byla úplně bezzubá, ale kdyby každá ta zbraň střílela na jinou jednotku, tak by tenhle útok rozprášila ta stanice už třeba na 30 km vzdálenosti. Vidíte, že v tom tabelátoru mi skrz tlačítko, myslím si, že to je H. Ne. T. Taky ne. Přiznám se, že tady Káčkem se ukazuje ten zvětšený model, aby člověk viděl ty zbraně, který má přivrácený. Vidíte, že ta stanice už začíná ty nepřátelé likvidovat, tak uvidíme, jestli k nám něco vůbec doletí. Takováhle bojová loď stačí na začátky víceméně docela dobře zabije cokoliv, jenom trochu to trvá a je vhodný se udržovat v nějaký kolem maximální vzdálenosti a mít dobrý astronauty, což my máme. Vidíte, že všude je maximální limit, třeba 24, přestože
ten astronaut často může mít lepší vlastnosti. Tady ta loď je ale vybavená přesně na míru. A tady je třeba vidět, tady ta astronautka má 24 útok, no taktiku, ale ten modul jí umožňuje využít jenom 15 toho. Tak, stanice už střílí, naše loď taky střílí tady toho golema, vidíte tady, že lítají nějaký poškození. Ty coilguny dokážou, když mají kryt, tak dokážou zničit lecos i na jednu ránu. Takovýho golema sundají třeba na 3-4 kryty. Ty kryty jsou ovlivněny tím, jak ten astronaut je dobrý, jaký má level. Teď třeba dostal za 223 ten golem. Viděli jste, že ubyla velká část toho zdraví. Když má člověk coilguny, tak je vhodný tadyhle přepínat, na co vlastně míříte, protože ty coilguny pomalu zaměřujou a v tu chvíli, jak vlastně přeskakují mezi dvěma cílema sami, tak je dobrý v tomhle tam pomoct. Vidíte, že u mě ty coilguny jsou každý v jiné fázi, to se stalo víceméně samo, ale dá se to i samozřejmě udělat ručně, aby ty coilguny oba dva nestřílely na stejného nepřítele. Pokud ten má třeba 30 zdraví, tak ty dva coilguny by ho vlastně rozdrtili několikrát jako i přes limit. Ty golemové, ty jsou specifický v tom, spolu třeba s Dagonama, že používají rakety, zatím na nás žádná raketa nelítí, ale kdybychom začali vídat rakety, tak bychom tady ty zbraně, ty gatlingy, levým tlačítkem, kliknutím přepnuli na modrou barvu, což je vlastně barva, která říká, že tahle zbraň je určená pro obranu proti raketám. Což třeba ty stanice nemají. Ale ty stanice mají tolik životů, že i ten útok, i kdyby je nějakým způsobem poškodil, tak oni se zpravidla opraví sami velmi rychle, pokud mají dostatečnou posádku nebo dostatečnou údržbu. Tady nastavíme, abychom stříleli na toho golema, tou lodí. Už jsou ty lodě dost blízko, už jsou ty nepřátelé dost blízko, tak se možná můžeme přepnout na tu rychlejší zbraň. Vidíte, jak se mění ty cíle, tak ty zbraně občas červenaly. To znamená, že jeden z těch cílů byl mimo dostřel. Ale teď už sáhnou na všechny. I když toho úplně novýho golema asi ne. Přepneme se tu stříl na jednoho, abychom zbytečně neměli spoustu poraněných. Takže poraněná jednotka může střílet, ale neporaněná. Zase to je mrtvá jednotka, už ne. Býval jsem tam mohl nechat ty coilguny, protože mají větší poškození, ale chtěl jsem ukázat rozdíl mezi dvěma zbraněma. Tyhle prostě střílejí mnohem rychlejc. Ale míjej, takže když to dám myš, tak vidím, že mám přesnost 81% tohle vzdálenost. A čím ty jednotky budou blíž, ta přesnost samozřejmě půjde nahoru. Tady si přepnuj ty další dva gatlingy na Countermeasure 100 cm, ale oni vysílají rakety kolem těch 20 km někdy, když to stihnou. Tak, stanice ho sejmula toho posledního a ten útok byl rozdrcený. Tady vidíte, že z toho ještě ta hra úplně nevšimla. Bude ještě nějakou dobu trvat, než si to uvědomí. No a tady koukám, že k nám letí nějaká naše loď. Tak si ji berem a můžeme na dálku označit, že si máte dovarpovat.
Copy. Vypneme se z toho taktického režimu. Zadokujeme si, schováme si loď do doku, protože ji nechcem vystavovat nepřátelům. No, tohle jenom doběhne, protože ta hra prostě potřebuje si to nějak aktualizovat. Confirmed. Tady se jen podívám v rychlosti, jo. Tady ta loď má nějaký věci, tak se ještě ukáže jenom, že přiletěla loď warpem, taky zadokujeme, vytaháme z ní všechny lodě, všechny náklady. To se dá dělat tak, že můžeme dát vyložit, ale údajně se to dá dělat i přetažením. Já se přiznám, že to moc nepoužívám, ale je to ve hře, takže kdo má rád drag and drop, tak to jde. No, tahle loď tady víc práce nemá, takže vám ještě ukážu, že s tou relativně jednoduchou nákladní lodí napojíme na Hyperway. Čím nejdřív jsem zmáčkl tlačítko, aby se ta loď dostala na začáteční místo té Hyperway. Ta Hyperway dálnice je vidět tady, že vlastně na těch 21 astronomických jednotkách mám vlastně jednu, druhou, třetí zastávku a pak cílovou stanici. Každá je zhruba po 5-6 astronomických jednotkách. Takže si doletím na start, vidíte, že tady mám nějakou energii, která se mi dobíjí. Pravděpodobně si asi dobijem na plnou baterii na stanici, to si ukážem. A pak tu loď vyšleme a uvidíme, že vlastně při té lehké lodi, která teďka není naplněná ničím, tak ten let na těch 5 astronomických jednotek trvá pár minut. Oproti třeba warpu, který by trval třeba 20 minut, nebo 25 minut, nebo víc. To se přiznám z hlavy, takhle nevím. Tak ten Hyper-V je mnohem rychlejší. Takže si zadekujeme, abychom měli plnou baterku. Tak, máme takzvaně plnou. Tak, nastavíme si cíl, interim, to je ta blízká stanice, vidíte, že je 5 AU daleko. 5 astronomických jednotek, loď se mi obrátí. Rozletí se a tadyhle někde v té oblasti se mi potom odblokuje tlačítko Hyperway, protože už se jako dostane do vzdálenosti, která to umožňuje. A pokud se tady start se 1 den, 5 hodin, to by samozřejmě trvalo bez warpu, s tím warpem. Možná uvidíme. Neuvidíme asi jenom energii, my neuvidíme, kolik by to trvalo. To bylo stejný, kolem 560, kdy to dát 17 minut uletět 5 astronomických jednotek, vidíte, jak ta rychlost letí. Nahoru. Když budu zoomovávat, tak doslova vidíte, jak ta loď pohybuje a tady ta jezdící čárka ukazuje, ta loď je v pohybu a ukazuje vlastně, kde až skončí, to znamená končí až u té tady stanice. Teď asi žádnou jinou aktivní loď, kterou bych mohl ukázat, že ji pustím, nemám. Myslím si, všechny warpujou. Přes ESCO se může podívat. Warpuje, zadokovaná, tahle akceleruje někde, či to ještě můžeme pustit. Tak, plná baterka je někde na cestě, taky pustíme zase 2 minuty. Jo, 2 minuty na 5 astronomických jednotek. To není špatný. Tady se přiznám, že ji úplně to je tahleta. Takže vidíte, jak letí, jak s minutím píchlá svině. Vidíte, že už teďka má rychlost 5násobku rychlosti světla. To je samozřejmě
fyzikálně nerealistický, ale pro hry tohohle typu je nějaký urychlení potřeba, protože jinak bychom čekali roky nebo měsíce, než by tam ta loď doletěla i bez warpu, i bez nějakých takovýchhle pomůcek. Tady nevím, co dělá ten tak. Ten letí, tomu jsme evidentně zapomněli zapnout warp. Nebo hyperway. Taky běžná nákladní loď. Taky vidíte 2 minuty 59 na 5 astronomických jednotek. Je to rychlý. Takže to projdeme asi všechno. Jenom ať vidíme nějaký takový proces. Či tady je zaparkovaná loď. V hangáru vidíme i lodě té NPC a lodě Carlose ze Seneky. Tuhle loď tady asi nechám, protože ta obsluhuje tamhle ty doly dole. Tahle akceleruje, tak se koukneme, jestli ji nemůžeme vypustit, protože zatím to není udělané tak, že by ta loď, co najde na hyperway, se pustila sama. Takže to člověk musí dělat ručně, což je škoda. Myslím, že by při tom tlačítku mohla prostě začít zrychlovat sama. A pak se přepnout do toho warpu. Vidíte, že každá loď je jiná trochu, některý mají novější moduly, takový ty velký warpový motory, tahle má malý, starý warpový motory. Zatímco tahle ta druhá, ta bude mít ty obrovský warpový motory, který vlastně ve 2 modulech přidají to samé, co třeba 5 těch malých. Vidíte, že loď je plná, ale ještě má kapacitu ve warpu, čili možná, že bych třeba jeden z nich mohl odmontovat, kdybych chtěl. Ale nemá to pro mě žádnou výhodu. Všimněte si, že předtím to sežralo asi třeba 600 energie na těch 5 AU. Tady vidíte, že to jako vypočítalo 3100 energie, kdybych chtěl skočit celou tu trasu, čili jakmile to zmáčknu, tak jsme tady nahoře to přepočítá na to, co reálně doskočím. Čili doskočím 1,8. A když tu loď nechám, tak ona až se nabije znovu, tak si skočí znovu sama. Tady ta doletěla. Vidíte, že má plnou energii po tom, co doletěla. To je proto, že vlastně ta hyperway jakoby dobíjí ty lodě po té dráze. Tady koukám, že byl nějaký útok nedávno, takže tady zůstala spousta bordelu, který se sbíráme, uvidíme, co nám to udělá se skladovacím prostorem. Buď poletíme dál ke hvězdě, protože tyhle lodě jsou určeny k tomu, aby odvážely regolit od hvězdy směrem k té zpracovatelské stanici. Proč je ta stanice tak daleko? No, protože prostě začínáte tam, je tam NPC stanice, která má na začátku dost energie na to, aby vám zpracovala jakýkoliv množství rudy, což by vaše vlastní stanice třeba takového typu prostě zpracovávala doslova týdny nebo měsíce. Všechno to je ve stínu, nešťastně, protože ty stanice prostě jsou na spojce mezi hvězdou a nějakým místem daleko od hvězdy a jsou v přímce, čili vlastně to světlo svítí jenom ze zadu. Tak zase přes Gčko se koukneme, co tady ještě můžeme sebrat. Jedno stisknutí toho Gčka mi vlastně ukáže, co všechno tady je. Druhý stisknutí Gčka by to sebralo. Já vím, že tohle zabírá hodně místa a preferuju regolit. Šrot. Vešlo se mi všechno, ale nemám kapacitu na to, abych to odvezl díky warpu. Takže musíme něco trošku odhodit. Já bych typl, že to bude tak 5000. Tak, vejdeme se. No a pošlem to zase proti směru zpátky. Přepneme se tady na tu druhou loď, ta ještě není přemenovaná, ta původně obsluhovala tu stanici Belfegor. No, tady jich je zaparkovaných trochu víc, všechny jsou prázdný. A já můžu všechny poslat na tu další stanici, na tu Auroru. Vidíte, že všechny i hned vyletěly.
Občas se stane, že to trošičku zlobí, že to trvá dlouho, a nebo že to nejde stisknout. Uvidíme, jestli to tady půjde. Vidíte, že přechodně se tam rozsvítily tlačítka Hyperway, ty platily pro tu druhou stranu. Tady musíme doletět až k ty druhý Hyperway, k té druhé části. A uvidíme, jestli to půjde, protože někdy to posílání těch všech lodí zároveň zlobí. Třeba jako tady. Vidíte, ona teďka říká nějaký error. Tahle bohužel taky. Tahle odletěla. Tahle taky odletěla. A tyhle dvě budeme muset zastavit a poslat je znovu. Confirmed. Listening. Prison. Standing by. Nevím, proč se tohle děje, no. Je to error, je to prostě beta verze. No a to asi stačí pro tohle video, tak zas s něčím možná někdy jindy.